Tady mám brumbálka srdíčkového dědečka, krásného, nenasytného, naštěstí zatím stále, s vysokánskými ledvinovými hodnotami. Brumbálka někdo dal zavrata v papírové krabici. Kocourek byl tuze moc nemocný, byl úplně anemický, plný parazitu a my jsme říkali, tam bude asi krevní bakterie. Ale ono u některých kočiček je to ještě horší v tom, že třeba mají přidružené ledviny, že netvoří krvinky, že je musíte vlastně pomoct všemožnými způsoby se z toho daného problému vysekat. A on to kocourek zvládl a musím říct, že dobře papá, že na to, jaké má vysokánské ledvinové hodnoty. Přátelé, já vám řeknu třeba hranici 7A, jo, to je vlastně, měří se hodnoty ledvin, 7A je jeden z parametrů ledvinových, který dokáže odhalit onemocnění ledvin včas, ještě předtím, než se vám ukáže na krevní zkoušce. A ta nejvyšší hladina standardu je 14. A kocourek měl i 64. Ono mu to tam lítalo 64 na 40, na 30, na 20. Jo, je to, občas je to lepší, občas je to horší. A to je takový ten kompletní jakoby parametr těch ledvin. Protože ledvinových parametrů, které se vám objeví v krvičkách, je více. Těch základních je tam močovina, kreatinin, fosfor, já nevím, co všechno. Takže ono záleží na tom, jak tělíčko pracuje, co tam má špatného a tak dále. Ale musím taky říct, že brumbálek tady opravdu klame svým těličkem. Je to jediný nekastrovaný kocourek vypuštěný tady jakoby do volného prostoru. Kvůli těm ledvinám jsme do něho nemohli zasahovat. A chtěla jsem říct, že my pod postupem času jsme třeba u tygříka šli do kastrace, potřeboval by revizi zoubku, pak jsme šli časem u delfínka do kastrace a revizi zoubku i po dlouhý době, jakoby uvidíme, kam dospějeme u tady brumbálka. Já si to nemyslím, že k tomu dospějeme, ale uvidíme. Nicméně chtěla jsem říct, on sice není kastrovaný, ale má chemickou kastraci, abyste věděli. No a jedeme dál. Kocourek je to úžasný, milovaný, nekonfliktní, úžasný krasaveček náramný a budeme si moc přát, aby mu chutnalo i nadále. On si i vybírá, jo? On, když už, on vám naznačí, že tohle už ne, že když mu dáváte něco a chce něco jiného, takže úžasný, ale granulky si bere, má tady ledvinové granulky a bokem a tak dále, takže úžasný, úžasný kočičí kluk. Mějte se parádně, přátelé. Děkujeme. Naschledanou. Ozveme se zase.